Ve hře Šťastných 10 a Nadstavbové královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. Královské číslo 59, 70, 31, 36, 1, 24, 28, 8, 60, 26, 66, 2, 18, 80, 44, 20, 27, 53, 76 a číslo 42. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. Devět, čtyři, jedna, devět, devět a osm. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.